František jel do Farinovy zatáčky ještě odvážněji, přesněji. Už nejel pro lidi, ale pro sebe. Jel skoro ve stopách té představy, jak se vůbec má jezdit. Jen pro tu rozkoš, hvízdat si po hranici života. A osud mu taky dneska přál. Cítil to ve všech pohybech. Také diváci se vzpamatovávali a už se tak nebáli, když viděli tu jistotu. Poslední kolo jel František Šťastný takovým tunelem, údolím vyslaným z jásotu hrdel, rukou, kapesníků a všeho ostatního, čím se jen dá vyjádřit nadšení. A tak místa k sezení, jakmile se přiblížil, měnila se v místa k stání. Tak takhle o tobě píše Bohumil Hrabal v jedné ze svých knížek. Ono už je to více jak 20 let, ale já vím, že jezdíš i do dneška, i když myslím tak, že už divákům asi krev v žilách nestydne. No, tak divákům bych řekl, že ne, ale tentokrát, co naposledy jsem se vydal do Anglie na Donington Park, tak jeden moment stydla krev mě, protože jsme tam měli dvě jízdy, dvakrát 30 minut. Ta první jízda to byla jízda hvězd z doby Mikea Hailuda, tak já byl mezi hvězdama. Bylo nás asi 65. Z čehož nás tak 40 asi jelo, jak se říká, trap, a ty ostatní jeli takovou ukázkovou jízdu, že jsou fešáci a ještě na tom umějí. Tady dole to je Jeff Duke s Nortonem, legenda turistrofy. Já nad ním jedu s 350 Javou. Tady to je Stuart Graham s 500 Hondou. Pod ním Luigi Taveri s 250 čtyřválcovou Hondou. No tady je Luigi usměvavý na startu. Pod ním jede irský jezdec Tommy Robb, za ním Arthur Wheeler a tady to je Mike Duff z Kanady, který jede s 500 dvouválcou Aegisou. Ale ještě, abych dopověděl to ježdění, tak byla jízda exotů a to už nás bylo tak asi 45 a samej střelec. Takže bylo jasný, že pojedeme asi rychle. Než jsme šli na start, tak za mnou přišel Derek Minter s Johnem Blanchardem a říkají, Franky, hele, my jsme jeli před měsícem Brands Hatch a trošku jsme tam dělali takhle pro lidi závodění a strašně se to líbilo. Já říkám, kluci, vy máte půl litry, já vás tou cípare budu zdržovat a to ne, to my trochu slevíme a že jako budeme pohromadě. No tak dobře, tak jsme odstartovali. V druhém kole přišel můj čas, tak si říkám, no, střihnuje, když chtějí se mnou závodit, ale pod vědomím toho, že já mám tři pade a oni půl litry, tak jsem začal pospíchat, co ve mně bylo. No a oni už mě dokonce nepředjeli, prostě furt jsem jezdil já před ním a oni za mnou nějaký takovýhle střídačky. A když teda šachovnicový praporek odmával tuto jízdu exotů, tak já to sklap a ten první, kdo přilít, byl Blanchard, okolo mě takhle zahučel a dělá mě ještě kolo. No tak já zase hups po něm, no tak jsem ho znova předjel a když jsme to potom dali do depa, tak on za mnou přiběhl a říká, hele, Franky, to je ale blbej for, když si dáš na půl litra modré 350 číslo a říkám, to je ale opravdu 350. On říká, když ti to z těch rohů, takhle jel jsem, říkal, asi jste jeli pomalu nájezdy. A kdo z vás tam byl vůbec nejstarší? No tak nejstarší Stanley Woods, Irčan, který mu je 77, umělou kyčli, tady kloup má vyměněný, takovouhle optiku nosí, prostě slepec normálně a jezdí s 500 velocetou jako za mlada. Až se divíš, on jako je menší, s kým mu ty nožky zavlajou, když to roztlačí a brr, a je pryč. Františku, kdy jsi se vůbec poprvé setkal s motocyklem a kdy toho necháš? No, Luboši tak setkal. U nás to bylo strašně teda to setkání jednoduchý. Tatínek měl rád motocykly, i když tomu moc nerozuměl. Čili pořád na něčem jezdil. Já taky měl svůj první pád ve 3 letech. Táta mě ztratil, byli jsme na posvícení tamhle v Dolním Slivně se strojem Premier 350 SV, žlutá barva, chromovaná nádrž. Jeli jsme domů z poutě, já ucaprtanej sedím na tom tandemu a usnul jsem. A v lesíku, který se jmenuje Slepeč, tak prostě jak to skákalo, tak já se zbudím, už bylo šero, že letím takhle po tváříce a slyším, jak ten premiér pa, mizí. Tak to byl můj první pád z motocyklu, první setkání pořádné s motocyklem. No a kdy toho nechám? Myslím si, že skončím, až skončím. Protože se blíží závěr našeho dnešního pořadu, tak bych tě, Františku, ještě požádal, jestli by si byl tak hodný a vymyslel nějakou soutěžní otázku pro naše diváky. Měla by se samozřejmě týkat motocyklu a pravidel silničního provozu.
No, ta pravidla platí pro auto a pro motocykl stejně, ale přesto jsou tam drobonké odchylky. Mm-hmm. Já teď vezmu svůj tréninkový motocykl a předvedu názorně na silnici věc a jestli divák pozná, co dělám špatně a co dělám dobře. Výborně. Třikrát za sebou uvidíte stejnou situaci, kdy František Šťastný předjíždí automobil. Vždycky dá znamení o změně směru jízdy, ale pouze jednou to bude správně podle pravidel. Předjíždění první. Předjíždění druhé. Předjíždění třetí.